Zdarec lidi, tady Wolf. Jo, opravdu jsem to já, jenom mám boholenou hubu, jo? Po asi půl roku jsem použil zase jednou žiletku na boholení se, protože ty vousy už byly hrozný a potřebovali zkrátit a nechám si zase nerůst nový, to se nebojte, ale potřeboval jsem je prostě dostat pryč, takže tak. A já vás vítám u 8. dílu Borderlands, tak. Nastavení citlivosti jsem si musel stáhnout, až tam je citlivá až sama o sobě. A koukám, že questy nám zůstaly z minula. Že jo? Jo. Ed Badlands, najdi uraženej, ublíženej. Dobrý. Takže, minule jsme tam zabíjeli toho bosse v tom Headstone Mine. Tam dneska možná půjdem znova. Každopádně já bych chtěl udělat tyhle ty vedlejší questy, takže podíváme se na mapu. Měli by být tady v Badlands. Jo, to je jeden. A pak tady máme druhý. Ten je trošku dál, dobrá. Tak půjdeme nejdřív na ten první. A nebudeme to zdržovat, jenom si uděláme menší inventuru. Jasně, sniper, nábojů dost. Brokovnice, nábojů dost. Toto nábojů taky dost. Doufám, že mám dobře nastavený zvuk. Než jsem začal nahrávat, tak jsem si vyzkoušel, jestli mi to nahrává zvuk. Takže zvuk by měl jet. Plus, jsem ho dal trošku nahlas. Jo, protože ta zvukovka prostě perlí, je výborná. A já jsem už prostě líp slyšet, skoro to nešumí. Skoro vůbec, to je výborný a ty hry byly trošku potichu, tak teďkon doufám, že jsem to nepřehnal s tou hlasitostí. Uvidíme, každopádně to mám nahlas ve Windowsech. Takže, tady by to mělo být červený, je dobře, bezvadný. Jenom mrkneme, jestli nám tam nenabízí nějakou bezvanovou zbraň, ještě než se vydáme na pochod. V obchod, ne, tak to nechci. Ne, sniper Ečko je lepší než mám. Není, to není lepší. Co tady máte dál, je to lepší než používám. Není. Tohle to nechci, tohle to je nějaký SMGčko, nechci. Brokovnice je lepší než používám, pravděpodobně ne. Ano, není. A Rusty Sniper, no to nemá nic jenom koukat. Ten je horší než ten, co nabízeli. Dobrá, takže já tady vyberu nějaký prachy zase jednou. Který se mi tady zase respavnul, nějaký náboje možná. Granáty, hele, ty granáty koukneme, kolik jich máme. Teď už máme plno, takže bezvadný. Takže nemusíme na nic koukat. A jdeme na to. Jdeme na to. A budeme to vystřílet. Bruce McClane nalezen, takže musíme najít nějakýho McClana. A uvidíme, co s ním. Nebudeme to zabíjet, nemá cenu tě zabíjet. Skagu. Obnovit a teleportovat za volant. Tak, už tady někdo kosí, tak já ho... Já je přejedu, jako vždycky, nemá cenu jim uhybat, že jo? Když mám toto autíčko, tak nemá vůbec cenu nikomu uhybat. Maximálně tak nějaký skále, že jo, ale jinak ne. Tak, tady ten po nás pravděpodobně nic nechce, ale pokecáme. Zkusíme pokecat, kdyby náhodou. Ne, jenom škube hlavou. Tak nic, tak dobrý. Takže padáme. Tak, a jo, to musíme tady do nějakých těch, že jo, už tady? Jo, už tady to stočíme dolů a ta, jo, a tudy. OK, za chvilku jsme tam, nebudu používat nitro, nemá ho teď cenu používat, nikomu nepotřebujeme ujet, ani zatím nikoho nepotřebujeme rychle přejet, takže pohoda, takže teď to přejdem pomalu, to Hele, frajere. Tak a hotovo. Ne. A tam jsou skřínky, tak já se na ně podívám. Jsme dobře. Jo, ale jsme dobře a dokonce jsme to přejeli. Tak já to tady zaparkuju. Zaparkuju to tady na něm třeba. Čus. Ne, tak to zaparkujem na někom jiným. Tak, hezky, pěkně. Tak to zaparkujem tady. Jako lidi. Jo? Tak a prohlídeme to tady. Co pak tady máme hezkýho? Tohle vypadá na rádio, to já nechci. A tak se mrkneme sem dovnitř. Dovnitra. Jo, vybereme jim poštu, náboje, tyhle ty zrovna nepotřebuju, beru a nepotřebuju, dobrá. Podzemí, jsme v podzemí. Prckové, a jo, našli jsme ho, bohužel to nepřežil. Najti Bruce McClaneho. Bruce McClane je mrtvý. Nečekaně. Přesně jak se jeho družka obávala, našel si ručně psaný deník u jeho mrtvoly, možná to vnese nějaké světlo, jak skončil.
No, tak jsme dostali aspoň pěkný prachy. Reklamace výrobku. Deníku popisoval podvod, kde sbíral výrobky, jasně, balili je do cigár, něco. Jo, výhonky, takhle. Deník zmiňuje, že Bruce byl převážně banditi. Že Bruceovi byli převážně banditi okolo Times End. No, to je jedno. Nezájem, prostě pravděpodobně, jo hele, takže tenhle quest pokračuje, OK, takže jdeme pro cigára, jdeme pro krabičky cigaret, co nám tady, hele, 2000 XP, granáti, tyhle ty jsou lepší než máme, ale my máme ty zdravotnický, kontaktní granáty, tohle jsou horší, to jsou jenom damageovský a tamhle ty vzadu jsou co, ty jsou stejný a ty se přichytávají, tak já si vezmu tyhle, pak jsou drahý, tenhle ten štít ne, granáty mám plno, tady toho mám, no tak to vezmeme všechno, co můžeme pobrat, dobrá, prodáme to prostě hned tady. Jo, tak to hned prodáme. To ne, to používám. Prodat a prodat, tenhle štít taky prodat. Já jsem si měl u Zeda stavit asi a koupit si nějaký ty léky. Co tahle zbraň? Když už jsme tady, viď? Tak to ne, tam máme lepší, ten sniper nemá možná nic jenom koukat, takže jdeme pryč a jdeme to dodělat. Podíváme se tam, kam nás ten quest teďkon vede. Sezmu brokovnici. Jo, ještě bychom měli mít ten, jo, harpunu, ten raketomet, který se ještě bude hodit, ale už by to chtělo, abych měl, počkej, já chci inventář. Jo, do kterého teďko nemůžu. Nemůžu v něm, když jsem v autě. Já prostě bych chtěl odemknout tu další tu možnost na... Počkej, tudy ne. Aby jsme mohli mít u sebe jakoby na rychlý sloty 4 zbraně, to by bylo výborný. A to budeme mít, jenom to bude ještě chvilku trvat, než se k tomu dostaneme. Co? Tam nahoře někdo je? Nezájem. Vůbec, nezájem. Co tady? Jop. Tak počka, tudy jo. Ne, tady nahoru někde. Jo, tady to vyskáčem nahoru. Tak jo, já tam projdu pěšo. Autem tam očividně nemůžu. Hunter skáče vysoko, nevím jak v ostatní klasy, asi taky. Hele, frajere. Co kdybych tě sejmul? A co kdyby ne, že jo? Nemáme teďkom důvod tam na něj chodit. Takže tady máme první zásilku cigaret. Prej cigarety, to jsou doutníky. Tady jsou prachy, že jo, tak ty si vezmu. Ukažte, co tady máte za zbraně. Nějaká jenom bambitka, no, nevadí, beru. A hele je. A tam jsou další. Dobře, takže teď už toho snipera využijem. Tenhle ten nemá štít, takže kdybych mu dal dobře mízernou hetku. Tak co jsem třeba nedal. Hele. Kritik. Já jsem... Nechně. Tak. Ten by byl vyřešený. Tamhle toho frajera. Taky vyřešíme. Tady toho možná taky. Tak. Nabijeme si. Je tamhle toho vado ošklivý. Ukaž se. Kritik. To jsem se ani... Myslel jsem si, že se netrefím. Ale víš co? Bloodwingu, dodělej to. Nedoděláš jo, tak já ho dodělám sám, no. Dobrý, auto necháme tam. Nějak se pro něj dostaneme potom. Hele, něco tady bylo na zemi. A to jsou čokliska, to je pohoda. Tak pojď. Tak, do držky dostaneš. Já stej... Počkej, flusač. Hele, flusko. Neflusej na mě, nebo já ti vypálím brokovnicí do hlavy takovou díru, že jsi to v životě neviděl. Tak, máme všechno. Tak, naštěstí nás nikdo nezatarasil, tak tady vybereme i nějaký prachy. Nějaký rakety, ano. Kolik máme? 68 tisíc, to je hezký, tady se prachy vydělávají lehce. Stačí prodávat veškerou vetež. Tak, a my jsme se vlastně dostali až sem. A tady by měl být taky quest, že jo? Takže tenhle, počkej, kam to máme odevzdat? Na začátek, jasně, chápu. Takže já, jasně, to tam dojdem. Nebudeme furt jezdit autem, ne, to tam dojdeme, to je pohoda. To nějak uděláme. Tam dojdeme, vymáknem to, tady to možná vystřílíme, on by tady mohl být safe.
anebo se tady k tomu nebude moc přibližovat zatím. No, teoreticky bychom mohli. Prakticky nevím. Co je tamhle to? Hele, hele, to si vezmu tamhle to, je hezký, tam je to na úkol. Tak, ten se úplně rozstřík. Úplně, co jsem mu trefil do krku. Tamhle ten o mě ví nějakým způsobem. Už ne. Kde jste, kucí? Kde jste? Hele, přešla nějaká vážnější hudba. Tamhle kucí, hele. Štít, Bloodwing. Tak. Tak. Hotovo, vymalováno, šmitec. Špunte. Medle. Medle. Kritik a ještě tamhle vpravo někdo byl. Až tamhle jo. Kde? Já ho nevidím, už ho vidím, to je ten rubač. Co to je za jantara? Nějaký bosák. Vypadá to na bose nějakýho ošklivýho. Je to takový ten bouchač. On má brokovnici, mě ani netrefí. Tak, hotovo, vymalováno. Zase znovu rudou barvou. A on byl nějaký modrosvítivě očivej. Bloodwingu. Ty zmetku. Hele, hele, nemám na tebe celý den. Už to jde do životu, to je blbý. Co to máš? Beru. Tak jo. Použijeme balíček. Nabijem si štíty. A vy... Hele, hele, hele. Nemám Bloodwinga. To je zmetek. Jak tady po mně jdou, ne? Všicí. Bloodwing se nabil až teďkon, to se mi teda nehodí. Ty zmetku. Tak moment. Ne! Co je to s nima? Oni mi vlezou až před čumák, úplně. To jsou takový jantarusové. Ten má brokovnici, nemá. Teď už nemá vůbec nic. Je prostě mrtvej. To si vezmu, jak je na tom tohle? Mám lepší, ale vezmu si to taky, páč to chci prodat. Už by tu snad nikdo nemusel bejt. Každopádně tady jsem toho schytal docela dost. A já chci ty lepky, co je za ně? Jo, pardon. Aby náhodou někdo nerušil. Tak, beru jednu lepku, a tady je taky... Tady je taky quest, asi ne? Nebo jo, je to ono? Je to ono, takže my jsme se dostali i do toho questu, tak to je pohoda. Tak to je ten quest, který jsme tam koukali. Tak to jo, jenže jsme přišli z druhé strany, takže pohoda. To se hodí, to je super. Nešli jsme sem zbytečně. Hele, těch je. To se mi ani nebude všechno vejít, co? Granáty, proč já je neházím do prčic? To je jak v Siriusovi, tam na ně taky vždycky zapomínám. Tak, mimochodem. Siriusem 2, jak už jsem vím, naposled říkal, bude za nějakou dobu končit. Dlouho už to asi nebude. Takže se můžete rozhodnout, co bude po něm. Na mém webu je anketa. A jsou tam tři hry. Painkiller, Hell Damnation, Shadow Warrior a ještě ten Darksiders, tím, že by byl i Darksiders 2 potom. Hele, hele, hele. Útok. Útok mám lepší, ale ona má lepší přesnost a rychlost. Vyzkoušíme ji. Vyzkoušíme ji. Tohle beru. A zatím teda vítězí Darksiders. Takže já si zkusím vyrobit nějaký intro, protože pravděpodobně Darksiders vyhraje. A uvidíme. Každopádně to se můžete podívat sami. Já chci tady vyskočit nahoru. Pryč? Nemůžu, tak já to obejdu. Tak. Každopádně s tou anketou, tak já to budu teďkom říkat asi v každém Siriusemovi. Takže nebudem to tahat do Borderlands, jo? Takže tak. Tak. Nějak, počkej, tamhle vzadu jsem se chtěl jí podívat, protože tam jsem zabil nějakého toho špekulátora. On teda nebyl tak špekulátorský, ale počkej, já už jsem to tady vybral, že jo? No jo, já jsem Jantara, už jsem to tady vybral. Dobrá, chápu, dobrý.
Tudíž tamhle se nám válí zase další bedna, svítící zeleně, to je nábojová. To nevadí, podíváme se, co tam máme. Rakety, beru. Náboje do brokovnice taktéž beru. Počkej, tak tamhle ještě jedna lebka, no tu jsme nějakým způsobem zapomněli. Tu jsme nevzali. Proč? Protože jsem ji prostě neviděl, to je úplně jednoduchý. Takže to projdeme tady dopředu, tady jsme vepředu pořádně nebyli. A tady by měly být další. A ty si prostě jako na just vezmeme. Proč taky sakra ne? Páč jsme tady kvůli tomu, že jo? Tamhle první, hele, není tady něco nahoře. Mohlo by tam být něco hezkýho. Ha, a je tu něco hezkýho a to je nic. Úplný velký nic, tamhle jedna. Není tam nějaký sniper? Ne, není. Tak to jo. Takže tady je nějaká hromádka humusu, mimochodem. Mám jí? Mám jí. Tak, vezmeme si hromádku humusu. A, ještě to chce dvě lebky. Tamhle jedna. Bezva. A něco tady? Ne. Vám, že tady na mě nevyskočí zase nějaký jantar. To by nebylo dobrý. I když teď už si myslím, že... Ale ještě pohoda, tady ještě odjedeme autem v klidu. Dobrá, poslední lebka. Kde sakra krucinal, fagot, hergot a všechno možný je. Počkej. Tady ne. Tamhle taky ne. To není dobrý. Já nevím, kde je, já si to nepamatuju. Tamhle nahoře... Ne. Tak teďkon si trošku zašmejdíme. Trošku si zahrajeme na šmejda, který tady šmejdí. Hopla, tak. Děláme si tady trošku jako parkour, co? Tam už nevyskočím, jo. Tam už jakože nevyskočím, jo. Tak sem. Tady taky nic, tak nic. Tady taky nic. Tamhle už ji vidím, tady nahoře. Ona tady byla tak šikovně schovaná potvora. Jsem myslel, že ji neuvidím a já ji vidím. Tak, to by bylo tady to. Tento quest, který je splněný. Tak, Dal Headland. Ukaž to. Jasně, tak to vypustíme úplně tuhle tu mapu. Takže já bych tohleto vrátil. Já bych tohleto šel odevzdat. A půjdeme do toho dungeonu, kde jsme byli posledně. Protože tam vyzkoušíme brokovnici. To za prvý. A za druhý tam máme ještě questa. A až ho teprve splníme, tak půjdeme pryč z téhle mapy. A půjdeme na jinou. Samozřejmě. Tak, tady se nám to pěkně uložilo. Hele, skřínky. Tak to beru. Náboje tyhle neberu. Prachy beru. Všema 10. Ne. Tak jo. Na já porád. Hele, skválně, teleportovat za volant. Haha, a smáš. On to nebylo totiž daleko. Jo, odsaď jsme se teleportovali sem, takže cajk, pohoda. To je v cajku. Tudíž, my se tady vydáme po hlavní silnici zpět. Trošku to bokotlíme, přidáme tomu nějakých pár koní. A za chvilku budeme 20. 20 level. Dá si z šiny. Tak, nitrák se nám znovu nabíjí. A trošku jsem to ťuknul, nevadí, a nitrákem se vrátíme takto pěkně zpět. Jumpy! Tak. Halt. Proč vždycky vyleze na druhou stranu, než já chci? Tak, počkej, jak jsem na tom s invent... 17, 18, dobrá. Takže odevzdáme to, neměli bychom tady dostat žádnou zbraň, takže inventář by se neměl bát. Hele! Pracuje se na tom, to máme taky? Jo, to je v tom dungeonu, bezva. Takže toto odevzdáme. Bruce je mrtev, jasně. Díky bohu, že si stáhnu ty jedovatý cigára. Tak, tady. Uražen k ublížení, to jsou ty lebky. Odevzdáno a dostali jste snipera. Ho, ukaž ho. Ukaž ho, ale pěkně rychle. Samopaly, počkej. Vybavené. Sniper, no tak to ne... Ečkej. To není sniper. Tady. Hezky. Moc hezky a moc hezky pěkně. Je na 10 nábojů. Sakra, si mě spadlo do voka.
Takže ten je výborný. Ten je úplně výborný. Takže vyzkoušíme brokovnici a tohohle bezvadného snajpera, kterýho máme rozšířeného na 12 nábojů, protože jsme si to vlastně vyskylili, že jo. Jo, tady jsme si dali víc, kapacity v zásobníku, co je vlastně tohle. Premiér ke zkušenostím to extra nepotřebujeme. Jo, takže na dalším levnu si asi zvýšíme. To budeme řešit, až se k tomu dostaneme. Takže, prodáme nějaký nepotřebný hrampádí. Tohle jsme koukali. Tohle nechci. Tohle je ta brokovnice, kterou si zatím nechám. To nechci. Tohle už taky nechci, tohle taky nechci. Tohle si nechám, to chci, tohle nechci a tohle taky ne. A tohle mám vybavený bezva. Hele, kdo to tady sakra střílí? Nejste nějak blízko, chlapi? My tam střelí po čoklech, no to mají blbý. Jak jsme na tom časově, výborně. Zdravotní balíčky. Stovka, takže si koupím jeden. Ne, tohle nechci. Tak, druhý, třetí, čtvrtý, to by mohlo stačit. Plus minus, když tak tam jsou automaty v tom dungeonu taky. Jasně, že vím, co potřebuju vědět. A tam já nejdu ještě. Máme ještě tady ten úkol sabotáž a musíme odbouchnout celý ten důl. A co mi tady furt žvaníš? Ne, nic, já ti tady vyberu jenom ten vercajk. Tak, hezky, pěkně. OK. Jdeme pryč, pač já chci tuto zbraň nehorázným, ale vážně nehorázným způsobem vyzkoušet. Jo, tahle by teoreticky, no, uvidíme. Má elektrický, počkej. Jednou elektřina, tak to bude dobrý na štíty. Čokliska necháme bejt. Tady toho jantara nenecháme bejt. Tak. Ty prachy, ty za to nestojí, ty si brát nebudu. Bych musel vylézat z auta, no to fakt jako ne. A já jich mám teďko jako želez, takže. Takže cajk a pohoda. Tak jo, kde byl ten dungeon? Můžeme sjet i rovnou už tady. OK. A tady doprava. Turbo. Vyturbíme to tady, přikotlíme tady. Tak, budeme ho využívat více, pravděpodobně to turbo, než jsem původně chtěl, protože se hodí, je dobrý, ale na další mapě se bude hodit o hodně víc. A ich halte hier und ich aussteige. Tak, a jdeme dovnitř. Jdeme to tam vykosit a hlavně rozstřílet na marné kůcky, na marný cucky a na všechno možný, co je hodně malý. Tak. Tak jo, teď byla vidět myš, to nevadí. Dámy a pánové, vy se tady znova naspavnujete, že jo? Jak jsme na tom? Takže první máme hned tady, další budou na řadě dál. Takže chlape, já teda na tebe vyzkouším tohle prej dobrýho snajpera. Jasně, to bych se musel trefit. Tak jo. Bloodwingu a tak, dáme toho jantara vzadu sundám. Tebe taky, máme level. Stopne se to, jo, pauzne. Takže, my jsme vylepšovali Bloodwinga, to není na škodu vůbec. A ty náboje, momentálně máme dobrou zbraň, tak já bych ty náboje zatím nehrotil. Jako víc v zásobníku. Tohle to je lepší poškození, rychlost nabíjení, to taky není na škodu. Ale já hodně používám Bloodwinga, co je tohle, krádež, maximální počet upuštěných položek. Jasně, tomu to vypadne z ní, jim. Způsobí, že z nepřátel padá bonusové munice. Munici většinou nepotřebuju, takže tohle bych ani tak nějak nehrotil taky. Ale potom si budeme určitě zvyšovat procenta, která přičou k mému zdraví. Takže zatím vylepšíme Bloodwinga, který bude mít rychlejší a smrtonosnější. Takže bezva. Jo, vy takhle na mě fašáci, jo. Ty nepřežiješ, chlape. Tak, sundal jsem toho, kterýho jsem momentálně nechtěl, ale to je jedno. Počkej, já ti dám. Tak, hezky, pěkně, Bloodwing to vyřídil úplně výborně. Skoro ho dostal. Takže Bloodwinga vylepšovat se vážně vyplatí, to jo, to o tom vím.
Ta nic není, tak si to nechte. Co vy tady? Něco na blízko, co? Nějaký souboj na blízko, ne, nic. Jo? Moment. Moment. Tohle nelíbí mi. A tahle brokovnice nevypadá, že je tak dobrá. Počkej, počkej, frajere. To bych se musel taky trefit, že jo? Bloodwingu útoč, protože musíš. Hezky pěkně. Viděli jste tu lebku a ty oči, tak to jsem snad ještě neviděl, do prčic, co to je? Co to sakra je? Hele, frajeři. Neštvěte. Neštvěte. Počkej, on to někdo kosí ze zhora, že jo? Jasně. Jo, výborný sniper, hodně výborný sniper. No, bezva, tak tenhle granát se úplně minul účinkem. Tak, beru. A tady jsem dostával strašný kotel teďkon. A tu brokovnici každopádně vyměnit. Ta stojí za prd. Sice je přesnější a rychlejší, ale má na prd damage. A tam ta zase tak o tolik horší není. Jo, takže každopádně já tady vyšmejdím, prošmejdím úplně všechno. Co tak nějak můžu. Tady ta sniper je úplně výborný. Nad tím si úplně libuju. Co to si nechte. Počkej, co je to za brokádu? Očividně nebude tak dobrá. Ne, určitě ne. Tak, tady vybereme zase nějaký prachy granáty, jo, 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 ty jo. Tak. Tady bylo hafo skříněk, jo. Moje zelená brokovnice, lepší brokovnice. Jo, to si nechte. To mi dejte, to si nechte, to mi dejte, to si nechte a to mi dejte. Tak. Tip. Počkej, tady byly zadru popelnice, že jo. Co to je to? Nějaký papíry? Nějaký stvrzenky, no, co? Jo. Tady byly náboje, to se hodí. Brokovnice nepotřebuju, tady nepotřebuju, co tady? Rakety nepotřebuju, dobrá, chápu. Podíváme se nahoru. Tam stejně musíme, protože tady to neotevřem teďkon, že jo? Jasně, to jsem čekal. Granáti zase, no, tak já chci ale ty, co mám teďkon, takže asi tak. Tady to nepotřebujeme koukat, tady vezmeme všechny prachy, tady taky prachy. Ne, rakety, ale mám plno, dobrá. Takže vylezeme tady nahoru, ukaž mapu. Jo, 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 za chvilku tam budem. Tam to odbouchneme, ty ani nebudou vědět jak. Tak, tady nahoře doufám nikdo není. Tady by mohli bejt. OK, to nevypadá zas tak špatně. Co tady nestřílí? Haha, teď si řvi. Kde jsou? To jsou cvoci, kam, kde jsou? Stříleli na mě vůbec, nebo ne? Asi ne. Kašlu na ně. Teď mi vlezou dozad, to je jasný, hele, brokáda. Mám lepší. Mám bo hodně lepší. Ještě nevlezli dozad, tak je to dobrý. Hele, frajere. Hezký kritik. Je mrtvej. Ale ty granáty si nech, ty prcku. Chcípni. Tak. Už jsou tady, jo. To už jsou jako tady nahoře, jo. Tady to vybereme v klidu. Jasně, jsou tady. Co to sakra? Jasně, tebe potřebuji dostat takhle. Tak. Tak, hezky. Nemusel jsem nabíjet. Chcípni sakra. Aha. Chyba textury, já jsem střílel přes model de facto té traverzy. Co ty jantaři tam dole? No tak jo, já tě vykosím, když si tak přeješ. Když si to tak přeješ. Tak, ten přišel bohužel jenom voští, tebe prcku zabiju. Tak. Ty zmečku. Ten je nějaký dobrý. No, už ne. Co
tady po mně kosej ze spoda, nebo co, tamhle to musíme zničit. Ale myslím, že to jakože zničíme najednou potom. Že já tam všude dám trhaviny a potom to bouchne, jakože všechno. A nebo to bouchne postupně, co? Necháme se překvapit, já už si to nepamatám, takže tak. No, co tu máme? Co to tu máme? Náboje do brokovnice, ty se hodí, to jo, to jako jo. Tady je nějaká popelnice, dobrá. A prachy v popelnici, určitě bereme. Hele, počkej. Náboje. Nejsou tu nějaký pání granáti, ty by se jakože hodili docela. Tak. Ono kolikrát takhle já koukám a on jakoby čumí jenom na ty vepředu a ty vzadu se kolikrát nechtějí vzít. Takže jo. Granát, jo, super, tohle nepotřebuju. A prachy. Tak co, je tu někdo? Jo, možná někde dole, ale za mnou až zatím nelezou. Jo, granáti to jako chci. Co to je za snajpera? Ne, mám lepší. Ale ty náboje se hodí. Sakra, co mám ve ferňáku zase. Hele. To je zmetek, jak to, že netrefím vždycky tu druhou? Má tam hlavu? Nemá tam nic? Nemá ruku? Tak jo, ještě tady někdo je, jeden. Tak, zmetek mrňavej mrtvej, tamhle ten taky. Ty beští tu už kolikrát mají trošku problém. Ty máš taky problém, páč, já mám dobrou brokádu. Tak jo. Náboje, davaj, tady ještě někde byla nějaká červená tečka. Ten bude někde tamhle vzadu. Tak na ně kašlem, toho si podáme. Tímhletím si ho podáme. Jo, to je ruk... Já už vím, kdo to je. Už vím, co je to za frajera. Už vím, ten je tam u toho těžkýho. Dobrá. Chápu. Pojď ke mně blíž. Kde seš ty frajere? Kde? Tamhle zatím. Jo, je tam. A tamhle toho frajera potřebuju dostat. Bloodwingu, zkusíš to vyřešit? Tak ne, tak jsem to vyřešil sám. Bomba? Nějaký těžkej, je lepší než mám? Očividně ne, páči někde dole, no tak to není lepší. Hele, tady je další. Tak. Počkej, to jako je všechno na takhle na jednom místě? Já myslím, že to bude po celý mapě. Tak nevadí, ono to možná se přehodí jakoby dál ten quest, já už fakt nevím teďko. Dobrá. Tím to máme jednodušší. Jasně, až natáhneme toho frajera. Chceš mor? Tak si ho nech někde koupit, někde si ho koup. Bloodwingu, nevím jako, měl jsem ti dát asi trošku na oheň, na tohle frajera. Páč tenhle ten, a to bych mohl, já Bloodwinga asi pravděpodobně přepnu, aby měl ten ohnivý aspekt, nebo co to je, počkej kde, tady. Ohnivá, ten se bude tady hodit víc. Tak, toto, tak, hezky. Ty zmetku. To je bourák, tyjo. Proč jsem nestřílel? Mohl jsem střílet. Hezky pěkně. Hele, žlutá je lepší. Co se týče útoku, jo, ale přesnost, ta není tak hrozná, ale ta rychlost je hrozná. Hele, špunte, nebudeš po mě nic házet. Promiň, já jsem od tebe zakop. Tak. Co pak máme tady? Nějaké náboje. Dávaj všechno, beru všechno úplně. Tak jo. Jo, teď musím jít tamhle nahoru do té boudy a odbouchnout tady to potrubí. Nějaký bordel, to. Tady jsou ještě nějaký náboje. Jo, beru. Granáti mám plno, dobrá. Takže sniper a vylezem to tudy nahoru, prohlídneme si tady skřínky, co tady pěkně schovávají, nepřijde sem někdo.
Ne, nepřijde, je to dobrý. Prachy, prachy, prachy. A něco nepotřebného? Ne, prachy, dobrý. Tu, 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 tu. Tak co? Prachy, prachy a granát, který mám už plný. Ty už mám plný granátí. Nepotřebuju granátí. Počkej, tady tudy nemusím mít, že ne? Ne, je to dobrý, táme do té boudy. Ok. Houk. Au, au, au. Je jich moc, ale jak to myslel? Ten má štít? Tak ten už má na prd. Bloodwingu táma někdo je. Není asi chytrý tady stát u toho barelu. Ten měl peněz. Ten byl bohatý. Nic. Tamhle uvnitř, já vím, že mám jít tam, ale já se chci podívat ti, ještě někam sem. To je bagr. Páč, to jsou náboje, že ano, granáti si beru, já chci granáta. Já už mám granáty plný zase, už jsem tady nějaký házel před chvílí, ne. Beru, beru, beru a beru. Tady jsou všude prachy, to je výborný. Fakt, že jo? A nějaký zbraně. Co pak tady pro mě má? To si určitě beru, ale počkej, místo čeho? My tohle třeba zahodíme. Ne, já jsem to chtěl zahodit, jo? Říkám, tak zahodíme třeba tohle. A beru si tohle. A teďkon, tento raketomet porovnáme s tímto raketometem a vypadá to, že má horší přesnost, zase na 3 rány, pravděpodobně ty rány střílí najednou. Šance na zapálení nepřátel, ale má bohodně lepší, no o 50 lepší damage plus minus a je rychlejší, takže uvidíme. Raket máme hafíčko, takže to je dobrý kafíčko, takže super, jdeme sem a odpráskneme to, počkej hop. Odpráskneme to potrubí, tamhle tím, jasně, nějaká ta baterka, já se podívám nejdřív sem. Tudy budeme zdrhat, tak aby jsme to tady měli čistý. Jo, jo, vypadá to, že jo. Jdeme na to! Bude, kolik máme? 37. Ty jo, za chvilku budeme končit. To bude epická podívaná. Tak jo. Jeden, dva, tři! A už to řachlo sem dovnitř, tak jsem si plivnul na klávesnici. Jú, trošku vám to tady čoudí kucí. Takže tímto jsme tady zničili tento komplex, který jsme museli obcházet, aby jsme se vůbec dostali sem, protože tady jsme vlastně bojovali s tím bosákem, hnusákem a jo, máme hotovo. Takže jdeme pryč, jdeme úplně pryč, jdeme zpátky, jdeme odevzat tento quest. Co? Tak. Můžu jít po tom kabelu? Pravděpodobně ne, co? Hopla. Nemůžu jít po kabelu, dobře. Já jsem to čekal. Náboje. Nepotřebuju, viď? Ne, nepotřebuju. Mám všechno. Já mám úplně všechno. Takže. Teďkom prodáme ty nepotřebné věci. Oba raketomety si momentálně zatím nechám, protože ještě nevím, který je lepší. Co to je za granáty? Nechci. Nechám, prodám. Nechám, prodám. A typy granátů prodám. Tak a já si teď, počkej, já udělám tady, když už jsem tu. Tak jo, tady máme ten novej, jo. Vyzkoušíme ho. Třeba dotáme ty díry se trefit. Jo, tak už je to jasný, který si nechávám. Tenhle ten páč je... Jasně, tenhle ten má lepší optiku, ale nabíjí po jednom, na prd. Takže to je úplně jasný. Nechávám si ten... Počkej. Nechávám si ten... kolosální raketomet. To je úplně jasný. Takže toho... Tohodle toho harpuňáka můžeme v klidu prodat. Super. Cajk. Takže teď jdeme odevzat quest a já si myslím, že pro dnešek by to mohlo bohatě stačit. Příště půjdeme na novou mapu, do nové oblasti, pokud teda nedostaneme zase nějaký nový questy tady. Vím, že v té nové oblasti potom dostaneme nějaký quest zabít jednu potvoru a to se budeme vracet sem do Badlands. Arid Badlands, jo.
Jo, jsem koukal do země. Já chci auto. Já chci auto a chci tady... Jo, pojedem. Neboj. Ale tady to ještě... Jo, rakety beru. Tak, tady taky... Ne, tak neberu. Dobrý, super, máme všechno. Skřínka, prachy. Bouchačka. Ta má vysoký level, ale je celkem k ničemu. Další věcičky, co tady můžeme mít. Náboje, nepotřebuju, dík. Jedem. Mizíme. Tak, já to vezmu tudy a tady tudy dolů a tady na rovince, turbo! Vyturbíme to, vykotlíme to tady a ono se možná potom jedna věc stane, ale to vám nebudu teď spoilovat. A když jsem to viděl prvně, tak mě to naštvalo a trošku mi ho bylo líto, ale ty kdo Borderlands hráli, tak asi ví, a ti, co nehráli, tak ti se to dozví až k tomu, až na to přijde. Já myslím, že to bude, až dostaneme quest v nějaký tý nový lokaci, tak potom se budeme vracet sem, ale víc říkat nebudu. Nechám si to pro sebe a zde odevzdáme. Skvělá práce, bez stálého přísunu peněz si tyhle banditi jen těžko budou moc kupovat zbraně, možná je to udrží ode mě a Firestormu. Stormu. Tak, dostali jsme granáty, který co dělají? Přichytí se jakýkoliv povrch. Díky moc, nepotřebuju. Takže tamhle další questy nejsou, je to červený. To znamená, že příště se 100% podíváme na novou oblast. Já tady ještě jednou prodám zbytečný krámy. Ne, mody ne. Počkej, mám vybavený nějaký mod? Měl bych mít, že jo, tenhle. Ne, tenhle ten ještě nemůžu mít. Jasně, jasně, mě se vlastně na... odemkli nedávno, že jo? Jo, a máme tady nějaký ten základní. Jo, jo, jo. Dobře, takže jsme 20. Ještě dva levely a dostaneme, teda dáme si tam ten super náš mod. A budeme ještě lepší než teď, dostaneme lepší přesnost, predátor a zranění skill 2. Takže já si přijdu k tomuto majáku, doufám, že se mi to tu uloží. Ještě tady vyberu Zeda, vyberu mu poštu, no tak nevyberu. Takže Zede, dneska čus. A to samý i pro vás, já se s váma asi dneska teda určitě už rozloučím. Díky vám za zhlédnutí, pokud se vám toto video líbilo, budu strašně rád, pokud ho jakýmkoliv způsobem, kterým to jde, ohodnotíte. A ode mě je to pro tuto chvíli a pro dnešek všechno, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.